Dobrý den, teď se budeme zabývat dýchacím intervalem, spouštěním. Vzhledem k tomu, že jsme po střelbě čistili zbraň, naladíme si ještě lícnici, takže tom donalad si lícnici, povol si šroubem, zvedni si lícnici tak, abys byl okem v ose okuláru. Tak, dobrý? Jo. Takže jdeme na dýchací interval. Po nádechu a výdechu, výdech by měl být zhruba do těch 60%, nebo 60% byste měli mít ještě zásobu kyslíku, zhruba do těch 8 až 10 vteřin byste měli vystřelit. Pokud se vám nepodaří, že byste z jakéhokoliv důvodu do těch 10 vteřin maximálně nevystřelili, celý proces zopakujte znova. Takže zamíř si na nějaký cíl, polohu máme, jsi připravený ke střelbě, zpevni se, jak kdyby si chtěl vystřelit, prst si polož na spoušť, nádech, výdech, znova nádech, výdech, tak nádech, vydechni tak 40%, zpevni se, zamíř, seš tam, kde máš být, tam, kde jsi zamířil. Ano. Pokud ne, znova vydechni, nebo začni normálně dýchat, nemusíš zhluboka, stačí normálně dýchat a děláš opravu výškovou, to znamená, buď stiskneš víc váleček, nebo si posuneš od sebe nebo k sobě ten bek, tu třetí nohu. Pokud by si nebyl stranově, tak buď nohy dáš víc k sobě, nebo je roztáhneš. Znova opakuji, nikdy nedělejte stranovou opravu tím, že nahnete celou zbraň, tu ránu strhnete. Tak, tohle to máme. Pokud se srovnal, znova jednou, dvakrát nádech, výdech. Po třetí nádech, výdech, tak 40%. Zpevni se, jak kdyby si chtěl vystřelit. Pokud seš na cíli, měl bys do těch 8 maximálně 10 vteřin provést výstřel. Pokud by se stalo, že delší dobu, když takhle trénujete, by vás začalo slzet oko, tak jednoduchá rada, to vám řekne každý očář, promrkejte okem. Jo, tím pádem to oko tím víčkem ho zvlhčíte a nebude vám oko slzet. Pokud byste byli opravdu skutečně, že byste cítili únavu v oku, tak stačí udělat jeden jednoduchý proces, to znamená očima se podíváte zhruba tak 5 metrů před sebe, měj hlavu, jak kdyby zpevněnou, jak kdyby chtěl vystřelit a podívej se očima jenom vpravo, jenom očima, přesuň oči zhruba tak na jednu hodinu, tak 2-3 metry před sebe a dívej se do zeleného. Zelená barva oko hodně rychle uklidní. Takže udělej tondo dýchací interval. Jemně polož prst na spoušť, jak kdyby si chtěl vystřelit, ale nemačkej. Spouštění. Musíte na spoušť vyvinout plynulý tlak. To znamená, nesmíte spoušť držet celým nebo uprostřed prstu. Spoušť se drží posledním článkem ukazováčku. Další věc. Plynule tahejte za spoušť. Rána, dobře odpálená rána, vás musí překvapit. Jo? Nesmíte si říct, tak a teď vystřelím a hrábnu za spoušť. Ne, rána vás musí překvapit. Musíte se doslova do písmene se musíte leknout. Pak je dobře odpálená rána. Další věc, nedělejte tu věc, že budete tahat za spoušť a v momentě výstřelu pustíte, uvolníte tlak ze spouště a odděláte prst ze spouště. Nedělejte to, je to velká chyba. Tahejte za spoušť, jakmile vyjde rána, držte spoušť, jenom povolte, zmírněte tlak na spoušť, takzvané vyresetování, ale mějte neustále kontakt se spouští. Jo. Přebíjete
a znova celý proces opakovat. Tak, Tondo, uděláme proces dýchání a odpálíš mi jednu ránu na sucho. Tak, výborně. Takže po teorii přikročíme ke druhé sérii střelby, takže Tondo nabisí 10 rán. V klidu soustředit se na to, na celou tu teorii, co jsme probrali, a vystřel 10 rán. Nabíjej, samostatně můžeš pálit. Pozor na tu spoušť. Takže vystřelili jsme druhou sérii 10 rán po teorii a můžeme si vyhodnotit terče. Takže tady máme první nástřelný terč 10 rán, soustřel byl 4,5 cm, což je 1,55 MOA. A tady se můžete podívat, jak Tonda střílel po teoretickém vyškolení. Soustřel byl 3 cm, což je 1 MOA, jo, zaokrouhleně. Každopádně, pokud se podíváme na tyhle ty tři rány, když jsem se díval, jak střílel, první tři rány, než si to uvědomil, neměl uzamčenou zbraň v rameni, měl ji volnou a samozřejmě i při té příležitosti, tak ten prst na té spoušti při výstřelu uvolnil tlak na tu spoušť, což se projevilo tady právě ty první tři rány na tom terči. Potom si to sám uvědomil, začal to dělat tak, jak má a můžete se podívat, těch 7 rán, jo, dal v podstatě do jednoho místa. Pokud odečteme tyhle ty tři chyby, věřím tomu, že další sérii nebo další trénink by si Tonda na to dával pozor, jo, takže by byl schopný zasahovat cíle v tomhletom prostoru, to znamená jednomu a, ale po delším tréninku by ten soustřel zkracoval a mohl by se úplně hravě dostat na půl až tři čtvrtě MOA. Což je výborný výsledek. Takže Tondo, gratuluju. Já ti děkuju moc, moc děkuju. Úžasná instruktáž a dělal jsem spoustu chyb, protože to vůbec neumím. Takže myslím si, že je důležitý mít vlastní flintu. Určitě jo.